se může přidat do věznění, anebo mě zůstat v tom klidu. Chutnat jako všechno, pocítit, procítit, prožít. A to u mě domova. Prostor a plnutí, co do čeho můžu vpout, co mě podrží. Práce s Adamem, vnitřní. To bydliště trvalé. Tak já jsem naplněn, jsem unešen. Těžko se mě vrací zpátky, nic si nějak nemůžu, když už jsem s tebou mrkev. Co jsem vrátil? A zároveň, no je to silno. Už tak dlouho znám letající kurec, včera jsme přišli na to, že už je to hodně dlouho. Tak celý ty roky asi postupně tvořím něco, čemu říkám léčivý tanec. Kdy opravdu není to jenom jako, aby se ruka hýbala tak, jak chce, ale aby se moje tělo hýbalo tak, aby mě to uzdravovalo. Skrze tělo až k emocím a někam úplně dál a někam do úplně jiných dimenzí, takže to bylo hodně, hodně do hloubky. A moc všem děkuju za ten vesmír, co jsme tady vytvořili. To bylo děsí. No to nějak, nevím, jestli úplně nebo trochu jiný než minule. Myslím si, že oba ty procesy v těch dvou různých víkendech byly hodně hluboký a silný. Jsem si to tady moc užila. A bylo to... Tenhle ten víkend vlastně tím, že tady třetí na Maří, tak vnímám, že byl pro mě úplně nejpestřejší. Byla jsem kuchařka, byla jsem pomocník v kuchyni, upečovávala jsem prostor, byla jsem hudebník, byla jsem tanečník, odpočívala jsem. A vlastně jsem si tady přála úplně všechno, co jsem chtěla. Takže moc krát děkuju. To je fakt moc krásný. Oh,
nějak došlo, jako, že jsme taky vlastně takový Indiáni. Jenom jsme na to zapomněli. Jsme vlastně takový slovanští Indiáni, co táhne ještě tak daleko. Ještě poslední, co si našli, to je takový výběžek. Kočovní slovanští Indiáni.